Milé děti, pohodlně se osaďte. Tak, dnes si povíme něco o křtu. Křest je první svátost. Je to taková brána k ostatním svátostem. Křtem se člověk stává dítětem božím. Je připojen ke Kristu a stává se součástí církve, farního společenství. Říkáme, že křest vtiskuje do duše nesmazatelné znamení křesťana. Pokřtěn může být doposud nepokřtěný žijící člověk. To znamená, že pokřtěni můžeme být jenom jednou. Křtěni můžou být jak dospělí lidé, tak také děti a dokonce i miminka. Malé děti mohou být pokřtěné, pokud alespoň jeden z rodičů svým křesťanským životem dává záruku, že dítě bude ve víře vychováno. Pokud se křtí starší děti, mají mít křesťanské vědomosti a návyky přiměřené věku. Zvířátka se děti nekřtí. Možná jste slyšeli o křtu knížky nebo CDčka, ale to se nejednalo o svátost, spíš takové představení veřejnosti. Když se tedy někdo rozhodne pro křest, přijde za knězem. Ten ho určitě rád přijme. Takový člověk ale musí být ve víře vyučen a proto začíná jeho doba přípravy na křest, která trvá asi jeden rok a nazývá se katechumenát. Křtít se může kdekoliv a kdykoliv. Ale má to být ve farním kostele a za účasti věřících. Za normálních okolností křtí kněz nebo jáhen. V ohrožení života může ale křtít každý člověk, který má úmysl křtít. To se může stát například v nemocnici, když se narodí nějaké hodně nemocné miminko a rodiče chtějí, aby bylo pokřtěné, tak ho můžou pokřtít. Přímo v nemocnici. Je k tomu potřeba jenom trocha vody. Ale o tom si řekneme později. Většina křtů ale probíhá v kostele. Do kostela tedy přijde člověk, který chce být pokřtěn. A to provodí ho kmotr. To je člověk, který mu pomáhá v křesťanském životě. Je to věřící člověk, který už přijal běžmování a nemusí být sám, k můžou být i dva. V kostele je pro křty určeno zvláštní místo, a to blízko křtitelnice. Křtitelnice je taková kamená nebo někde i dřevěná nádoba, v které se uchovávala voda ke křtu. My jsme si tady vyrobili taky takovou křtitelnici a vedle ní jsme si postavili Vysokou svíci, to je paškál neboli velikonoční svíce. V některých větších kostelech se můžete setkat s tím, že je pro křty vyhrazena některá z bočních kaplí, které se pak říká křestní kaple. U křtitelnice se tedy sejde kněz, pak ten, kdo chce být pokřtěn, spolu s kmotry. Ke křtu si člověk vybírá nějaké jméno některého svatého, který pak bude jeho patronem, tedy zvláštním ochráncem. Po vyznání víry přichází na řadu samotný křest. Kněz si vezme vodu a politím hlavy křtěnce, křtí. Přitom říká slova, například. Antoníne, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Z křestní vody se tak člověk vynořuje znovu zrozený jako křesťan. A protože voda očišťuje, tak také křestní voda smívá všechno zlé. Křtem jsou člověku odpuštěny všechny hříchy, dokonce i dědičný hřích. Po vlastním křtu následují ještě další obřady. Tím prvním je mazání olejem, křižmem, a to na znamení připojení ke kristově službě kněze, proroka a krále. Poté je křtěnci oblečeno bílé roucho na znamení pozvání na nebeskou svatební hostinu. Ten, kdo je pokřtěn, je tedy oblečen do bílých šatů, anebo alespoň jako symbol dostává takzvanou křesní roušku, což je pruh bílé látky. Potom si kmotr od paškálu zapálí křesní svíci a předá ji svému komotřenci, ten tak přijímá Krista, světlo světa. A pak už nezbývá, než se společně radovat no a udělat si společnou fotku. Podívejme se, jak to vypadá u nás v kostele. Křitelnici najdete v přední části kostela vedle Mariánského oltáře. Na výku této křtitelnice můžete vidět dvě postavy, Určitě poznáte Ježíše, který se stoupil do řeky Jordánu, aby se nechal pokřtít od Jana Křtitele. Vaší pozornosti určitě neuniklo to, že vedle křtitelnice stojí paškál. Tady vidíte věci připravené ke křtu. Úplně vzadu si všimněte dlouhé bílé svíce. To je křesní svíce. Vedle ní pruh bílé látky, pěkně ozdobený a to je křestní rouška. A tady ty nádobky jsou nádobky z oleji a jeden z nich je právě křižmo. Tady máme připravenou vodu, kterou budeme křtít. Kněz si právě žehná. Tady už vidíme, jak se křtí takové miminko. Voda se mu nechá pěkně stékat po hlavičce. No, je to možné? Ono se nám to miminko snad ani neprobudilo. Tady už jsme mu otřeli hlavičku, pěkně jsme mu oblékli čepičku a je právě pomazáváno olejem. Kněz mu dělá na čele křížek. Poté náš malý křesťánek přijme křestní roušku a od paškálu zapálíme křesní svíci. A takhle vypadá ta naše farní rodina s novým křesťanem. Děti, pamatujte si, to, že je někdo pokřtěný, nemá napsáno na čele, ale má to vepsáno hluboko v duši. Když tedy necháme Kristovo světlo uvnitř pořádně zářit, Určitě tím proměníme také svět kolem nás.